začátku jsme na ně vlítli, hodně jsme stříleli, dali jsme pár gólů a pak už to byl náš zápas, měli jsme to pod kontrolou celou dobu, právě možná na konci jsme je nechali trošku dostat se do hry, ale pak už to bylo v pohodě, už nedostali se k ničemu. No tak ta první situace vznikala, že jsme byli poslabení. Češa výborně ujeli jsme spolu, zachytil puk a dal mi to do prázdní brány v podstatě. Tu druhou nahodil Týba vlastně od modrý a jsem pečnul na beton a pak gol. Asi jo, dáváme góly, hodně nám to tam padá, máme trošku i štěstí a jdeme si zatím, no, jdeme do té brány a padá to tam. Tak je to rychlejší, mám asi méně času na všechno a jinak si já to zvykám pomalu a snad to bude dobrý. S tím, že chceme další 3 body a chceme 6 bodový víkend.